dnešního videa. Je to klasicky, jak to máte rádi, stahová poradna po zase nějaký době. Jo, takže si přečteme asi rovnou tu otázku, protože je to takový asi jako docela jako běžná věc, si myslím, že to je, kažu za to reťázku. Takže, nazdar Betone, vídám se teď s jednou holkou, často jsme si psali a viděli se. Jo, viděli se. OK. Ale najednou se mi zdá, že jí zájem opadnul. Proč si myslíš, že to tak je? Dost jsem si jí oblíbila, nechápu to. Můžeš mi prosím tě odpovědět? Tak odpovědět si samozřejmě můžu. Jo, to jako není zase takový problém. A tadyhle to je pro mě taková běžná věc, kdy jako kdo někdy se viděl třeba s holkama, nebo víš, prostě chodil na rande, nebo byl třeba zamilovaný do někoho, nebo prostě chtěl nějaký jako vztah, nebo prostě něco víc od té holky, tak se mu to podle mě jako asi stalo někdy, jo. Takže, nebo mně se to stalo taky, jo, nebudu tady dělat za sebe borce, že prostě nikdy se mi to nestalo. Stalo se mi to, jo, a je to prostě vždycky většinou, mně se to stalo víckrát, nebudu lhát, prostě, mám bodžito takzvaně, ty jo. Ne, to ne. Ale prostě stalo se mi to víckrát, jo. Takže za mě vždycky v tom byl někdo jiný, jo, nějaký jiný frajer prostě, že víš, prostě máš rozjetou nějak tu borku, nebo prostě jste se vídali, psali jste si často, jo, ty si do toho začal jako investovat ty city a tak, a ona najednou jak kdyby se trošku stáhla a už tam není takový zájem z té její strany. Znám to, jo, taky to píšete si a najednou ty odpovědi jsou jako kratší a kratší. A to už víš, že je něco jako špatně, nějaký problém zřejmě. Tam nastalo tam něco jako nedobrýho a není to v tvůj prospěch. Takže jo, potom je potřeba s tím naložit správně, to ti řeknu za chvíli. Ale jako stalo se mi to a prostě vždycky většinou v tom byl ještě někdo jiný, protože v dnešní době, dneska je taková doba, že většinou ty lidi, neříkám, že jenom holky, tak mají rozjetý jako víc to. Jo, protože jsou ty sociální sítě a tohle, Instagram, jo, dneska různý seznamky a tak. Takže jako nepočítej s tím, že když se vydáš chvíli s borkou, dejme tomu třeba měsíc, a to už je docela dlouhá doba, pozor, dejme tomu třeba 14 dní, jo, tak nepočítej s tím, že jsi jediný. Jako abych si úplně jako nepočítal. Jo, jako je možná dobrý si to ujasnit hned na začátku, jo, asi prostě jedna na rovinu, ale jo, prostě začnu se vydat s nějakou borkou, zatím se jí, hele, zatím se ti upřímně, máš toho rozjetýho víc, nebo prostě, vole, baví se jenom se mnou. A ti samozřejmě řeknu, že se baví jenom s tebou, že jo? Jo, tak tam potom musíš tomu věřit. Ale pak, když zjistíš, že prostě najednou ztrácí ten zájem a píšete si a třeba ty odpovědi jsou prostě kratší a kratší, tak prostě většinou je v tom někdo jiný, z mojí zkušenosti. Pak se to rozvíš časem, jo, na Instagramu najednou frajer novej. Jo, to prostě tak je, no, to je prostě život. A, takže, jako, jaký to, nebo víš co, jako tam může být, neříkám, že to vždycky musí být, jako, že to je frajer, jo, v tom, to neříkám, prostě mohl si třeba, víš, že si to třeba rozmyslela, nebo má, nějak, má třeba toho hodně, jako práce, hodně třeba ve škole, když ještě třeba studuje, jo, takže zase, nebo víš, prostě má nějaký starosti, jo, ale je potřeba, jako, komunikovat, jo, takže se jí zeptat, hele, zdá se mi, že prostě si se trošku stáhla, ty vole, co je, ty vole, jo, co máš za problém, nebo co jsem udělal špatně, nebo prostě, jo, co se děje, takže prostě potřeba vykomunikovat. Když to řešit jako nechce, tak prostě bych se stáhnul, jo, neřešil bych to. Několikrát jsem si tím prošel, jo, prostě když se ti zdá, že je divná, že se nechce bavit, jo, takže no, OK, tak si budeš prdel prostě. Jsem upřímnej, vole, jo. Řeknu, OK, budeš si prdel prostě, nebudem si psát, víš, prostě stáhnu se taky, jo, stáhnu se taky. Protože proč bych dolejzal za někým, jo, jako já nechci říkat, nemám o sobě žádný vysoký mínění, ale jako reálně máme to my chlapy jako zapotřebí dolejzat za tou ženskou, jakože když prostě ten zájem tam není z té její strany, víš, ty dáváš jako maximum, jo, ty dáváš veškerý prostě svůj volný čas třeba, aby si byl ochoten obětovat, odpovídáš prostě hned, snažíš se nějak tu konverzaci rozvíjet a tak. A když vidíš, že to tam z té její strany prostě není, no tak ty vole, tak to tam není, prostě tak si vyliš prdel, ty vole, prostě. Neříkám, že budu hned psát jiný, nebo prostě kontaktovat jinou, ale prostě stáhnu se, jo, stáhnu se.
protože proč bych jako investoval čas do někoho, kdo o něj jako evidentně prostě nestojí, že jo? Takže to bych byl jako hloupej. No tak to dělat nebudu, jo? A pokud ona si třeba uvědomí, řekne si, ty vole, tak jsem to asi jako přehnala, víš, prostě, jo, mohla jsem se chovat líp a tak, tak začne třeba ti psát samo od sebe, jo? Pokud nezačne, tak zřejmě v tom byl asi nějaký frajer, jo? To se pak dozvíš časem, to je jako logický, jo? Takže na to je prostě jediná jako odpověď, jo? Když se ti zdá, že ten její zájem opadnul, když se ti zdá, že ty zprávy, které od ní dostáváš, jsou kratší a kratší, nebo třeba prostě se to zobrazí v odpovědi za 8 hodin a takovéhle věci, jo, tak prostě srát na ní, ty vole. Jo, jako, nemáš to zapotřebí, a já taky ne, jo, takže to je řešení, jo, prostě stáhnout se a čekat, jestli se ona ozve, jo. Pokud má o tebe ten zájem, jo, máte třeba nějakým způsobem, když se vydáte nějakou dobu, tak tam vznikne nějaký třeba i jakoby vztah nebo nějaký sympatie, tak prostě, když je to z její strany fakt jako reálný, vážný, tak se ti prostě sama od sebe ozve a jede se dál prostě. Jo, já nejsem, nebo beru to podle sebe, jo, já nejsem ten typ, který by jako řekl, no, vlastně si na mě srala, vole, že teď už na tebe seru taky, vole, jo, prostě máš, co si chtěla a tak, tak to já takový vůbec nejsem, jo, prostě já dokážu pochopit, že někdo má těžší období, že to má třeba fakt hodně, jo, protože to znám sám od sebe, prostě někdy se mi taky jako nechce komunikovat, ale zase, nevím, no, jako každý je nějaký prostě, jo, ty holky to mají jinak, vole, to je, víš, emoce, tam je to jako spousta, tam nemůžeš nikdy jako úplně přesně vědět. Ale říkám, když prostě se nevozve, jo, ten, víš, prostě, ty kontaktuješ, snažíš se zjišťovat nějaké informace o ní, jo, jak se máš, prostě, co jsi dělala dneska, je ti dobře, vole, jsi v pohodě a tohle. Víš, oborka, prostě krátký texty, krátký odpovědi, přestávám v ten moment prostě jevit zájem, jo. A pokud se ozve, tak vím, že prostě v pořádku, jo, měla nějaký těžší období a to, jo, ale když ne, tak prostě je tam nějaký borec, no. Prostě měla toho rozjetýho víc. To dneska tak je, prostě. To dneska tak je, dneska ty lidi začnou se s někým bavit, komunikovat za nějakým účelem, že třeba jakoby teoreticky by chtěli nějaký vztah nebo něco, ale je tam dalších pět prostě, nebo to zase přeháním, a další třeba 2-3 frajeři. Jo? A pak to vždycky to vyjde na povrch, že jo? To je logický. Takže odpověď zní, stáhni se, vole, jo, ser na ní chvíli, buď přileze, jo, anebo ne. Pokud ne, tak za to evidentně nestála. Ztratil si trošku emocí, nebo teda ztratil emocí. Ztratil si trošku času, jo, možná třeba nějaký peníze, randíčka a tohle. Ale v finále buď rád, protože by to stejně do budoucna nefungovalo. Jo, takže je potřeba obětovat vždycky něco, aby si zjistil, jak to reálně jako je. Jo, takže tak. Jinak koukejte na tričko, ty vole bombový, jo. Bombový beton svaly, jo. Zatím nejsou na prodej, mám to jenom pro svých klienty, co mám na coaching, jo, ale do budoucna to určitě bude. Zbavím se těch električek, objednám nový, tyž budu na prodej, jo, těch bude dost. Já teď, jak jsem v té dietě, jako před závodama, tak i jako se musím vlastně nutit do něčeho, abych jako něco dělal jako navíc, což pro mě navíc jsou i tyhle videa třeba, jo, to je pro mě hodně navíc, jako jo, že si sednu a na 10 minut tady začnu kecat nějaký voloviny. Když to jako nejsou voloviny, samozřejmě někomu to třeba fakt jako pomůže, někdo se tomu zasměje, takže ve finále všechny strany jsou jako spokojený, mě to jako baví, jo, ale musím se vždycky tomu přemluvit, abych si prostě se před tu kameru, protože jsem jako, mně se nechce ani mluvit kolikrát, jo, jsem vyčerpaný z toho dne prostě, kontakt s lidma a tak dále a prostě večer mám jako dost a vždycky večer mám jakoby čas na to točení, jo, přesně se třeba jako píšu s klientama, kontroluji reporty, dělám plány, pak jdu do gymu, jo, tam další lidi a prostě. Jo, jsem prostě, mám toho dost, mám to úplný kecky, takže večer vždycky jako sednu a jsem jako schopný tady něco vyplodit, někdy. Jo, dneska třeba jako mám záchvěv energie, takže jsem se rozhodl, že to prostě dneska dám, jo. Takže to je ode mě video dneska, doufám, že se vám video líbilo, určitě ho sdílejte, hlavně ho sdílejte. Dejte odběr, like na video, to mi dost pomůže, sledujte mě na Instagramu, jsem tam jako beton svaly. Překvapivě. A vidíme se zase brzy. Jo, posílejte otázky na mail, v popisku. Cokoliv, nemusí to být vztahy, ale ty vztahy to je taková jako klasika u mě už a jste na to zvyklí. Jo, mějte se, pa.